Každý známe ikonickou scénu z Pirátů z Karibiku Prokletí černé perly, kde Will vhodil poslední dvě mince do Cortézova pokladu a zlomil tím kletbu. Proč ale byla na zlomení kletby potřeba právě jeho krev? To se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. Nejdřív se podíváme, proč vůbec tato kletba existuje. V 16. století připlul do Mexika dobyvatel Hernán Cortés a začal vyvražďovat Aztéky. Ti se tomu pokusili zabránit tím, že poslali Cortézovi kamennou truhlu s 882 zlatými mincemi na oplátku za to, že je přestane vyvražďovat. Ten ale v prolévání aztécké krve pokračoval dál a tak dali aztéčtí bohové na mince kletbu, která způsobovala, že každý smrtelník, který z truhly vezme byt jen jednu minci, bude potrestán na věky. Jediný způsob, jak tuto kletbu zlomit, je vrátit všechny mince zpět do truhly a zaplatit za ně bohům krví. Tato truhla se pak neznámo jak dostala na Isla de Muerta. O existenci této truhly se pak dozvěděl Jack Sparrow, který v Tortuze nabral posádku, se kterou se chtěl pro poklad vydat. Během cesty od něj ale zjistil polohu ostrova Isla de Muerta první důstojník Hector Barbosa, který poté Jacka vysadil na zdánlivě opuštěném ostrově. Posádka s novým kapitánem, která nevěřila v to, že nějaká kletba existuje, se vydala na Isla de Muerta, kde ukradla všechny mince a do jedné je utratila. Teprve potom ale zjistila, že kletba, o které Jack mluvil, je pravdivá a posádka nemohla nic cítit a při svitu měsíce se měnila na kostlivce. Barbosa se dozvěděl, že jedinou možností, jak kletbu odvrátit, je získat zpět všech 882 zlatých mincí. O tom, že se musí zaplatit i krví, se posádka dozvěděla až poté, co poslala štruple byla na dno moře přivázaného ke kanónu. Znal jste Williama Turnera? Starýho štruple byla? Znali jsme ho. Posádka Perly se ale dozvěděla o potomku štruple byla, který měl u sebe i jeho medailon, což znamenalo novou naději pro zlomení kletby. Jak už víme, tak se právě za pomoci krve Willa Turnera povedlo později kletbu zlomit. Proč ale byla potřeba právě jeho krev? Kletba postihovala pouze ty, kteří si vzali minci z pokladu přímo, takže například Willa a Elizabeth se tato kletba netýkala, protože v obou případech vzal z pokladu minci, kterou měli štruple Will Turner. Také se prokletí nezhorší, když někdo z truhly vezme mincí víc, jako například Barbosa, který vzal minci, kterou předtím do truhly hodil z krví Elizabeth. Kde je jeho dítě? To, které plulo před 8 lety z Anglie a v jehož žilách proudí krev Williama Turnera. Požadavek na vrácení všech mincí zpět je nám tedy jasný, ale jak je to přesně s krví? Krev musí zaplatit každý, kdo vzal z truhly alespoň jednu minci. Když posádka sbírala mince, tak postupně každý přidal do truhly i svou krev. Nakonec bývala jen krev štruple byla, ale protože ten byl pryč, tak musela posádka použít krev jeho potomka, která byla z půlky stejná s tou jeho otce. Vám ale na zlomení kletby stačí, abyste dali like na video a odběr se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné nové video. Protože se kletba zlomila pro všechny, až když byly do truhly vráceny opravdu všechny mince, tak se během souboje s Barbosou musel Jack říznout a hodit Willovi mince i se svou krví i přesto, že on ji vzal z truhly 10 let po posádce Perly. Tím se do truhly vrátily všechny mince a také krev všech, kteří mince z truhly vzali. On ji nepromrhal. Teprve v tento moment jsou tedy všichni od kletby osvobozeni. Pokud by někdo vzal z truhly minci po druhé, jako například opičák Jack v potitulkové scéně, tak už by byli prokletí jenom ti, kteří si minci vzali znovu. To už ale nikdo jiný neudělal a tak zůstal Jack jediný, kdo kletbu měl. Je ale pravděpodobné, že byla zlomena spolu s trojzubcem, který zničil Henry Turner.